Jeden z nejzásadnějších tramvajových projektů, který se výhledově plánuje, je jižní tramvajová tangenda. Ta má vést z Lihovaru přes Dvorce, Budějovickou, Chodovskou, Eden na Žilevského a my se dnes podíváme, jak pokročila či nikoli příprava tohoto projektu. Pokud jste 26. října stejně jako já cestovali přes Lihovar, možná vás překvapilo odklon autobusových linek do Strakonické ulice. Důvod tohoto opatření je prostý. Výstavba Dvoreckého mostu. Právě Dvorecký most je úsek, který je v přípravě nejdéle. Stavba již začala a hotová má být na přelomu let 2024 a 2025. Sloužit má hromadné, pěší a bezmotorové dopravě. Samozřejmě také složkám integrovaného záchranného systému. Dokument rozvoj linek PIT s mostem samozřejmě stále počítá. Změny ovšem nalezneme v linkovém vedení, kde na něm oproti původním plánům budou jezdit dvě linky tramvají. Linka 20 má být stále od Anděla vedena na Dvorecký most a dále do Modřan, respektive v té době už pravděpodobně do dokončené trati na Libuš. Nové vedení získá i linka 2, která z Morálně povede přes Albertov, Podolské nábřeží a přes Dvorecký most do Hluboče. Změny se dotknou i autobusových linek. Konkrétně kloubová 190 bude zrušena a nahrazena linkou 106, kde budou jezdit standardní autobusy, která od Kačerova povede nově od Silného koně, nikoli z nádraží Braník, ale na Hodkovičky, Družnou, Modřany a na Beránku. Linkám 196, 197 a 118 zůstává trasa s využitím Dvoreckého mostu. Pojďme se teď podívat na návazné úseky. Tramvajová trať z Dvorců na Budějovickou a dále do Michla s odbočkou na Pankrác byla v předchozím dokumentu zmiňována jako výhledový projekt. V aktuálním dokumentu se s ní ovšem nepočítá, stejně jako se nepočítá s prodloužením tramvají z Pankráce na Budějovickou, ale pouze na Zelenou Lišku. Rozhodnutí o vyřazení těchto projektů může souviset s aktuálním odporem radnice Prahy 4 na jakoukoliv veřejnou dopravu. Oblast Michla a Nuslí tak bude dále obsluhována pouze přeplněnými autobusovými linkami ve směru na Žilevského, kde kapacitní doprava dlouhodobě chybí. Nepomůže tomu ani metro D, které jede do centra souběžně s linkou metra C. Tento vývoj mezi oběma dokumenty tedy hodnotím záporně. Z klíčových projektů na zlepšení dopravní obslužnosti by se nemělo ustupovat s tím, že ROPIT z jižní tramvajové tangendy počítá pouze se Dvoreckým mostem. Můžeme očekávat další zdržení či dokonce zastavení příprav zbylých částí tohoto významného spojení. A jedna zajímavost na závěr. Původně měla mezi zastávkami Plynárna Michle a Michalská vyrůst nová tramvajová vozovna. Vzhledem k zastavení těchto projektů a dalšího rozvoje tramvajové dopravy v této oblasti se tento projekt přesunul jinam, a to konkrétně na nádraží Braník. A s touto zajímavostí se s vámi pro dnešek loučíme a zítra tu bude další video.